Viktor Jungmann byl německý dvoumístný dvouplošný cviční letoun užívaný za druhé světové. Většina letounů jsou dvouplošníky. Létají tak blízko sebe a piloti jsou tak zkušení, že dokáží dokonce létat svázání gumovými lany. Typickým letounem této doby je právě Viktor Jungmann 131. Sportovní a školní akrobatický letoun, oblíbený v mnoha zemích. Ocelové trubky potažené plátnem a výcvikový letoun německé Luftwaffe je na světě. Pojďte se tedy ještě jednou kochat akrobatickým uměním pana Rudinského. Já si dovolím připomenout ještě jednu zajímavost. Pilot Jan Druzinský létá také jako záložní pilot pro skupinu The Flying Bulls a také v akrobatické dvojici na nových letounech Xtreme.